Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího představení. Dneska se společně podíváme na bláznivou kuchyni, kterou na český trh přináší vydavatelství Alby. Jedná se o kooperativní real-timeovou hru, v níž bude vaším úkolem vybudovat tu nejprestižnější a nejvyhlasnější restauraci ve vašem okolí. K tomu samozřejmě budete potřebovat kvalitní personál, čerstvé suroviny a výborné kuchaře. Poté, co budete mít vaší kuchyni už na dobré úrovni a budete sklízet jedno ocenění za druhým, k vám budou chodit i ti nejlepší a nejvýznačnější gurmáni, kteří budou dávat vaší restauraci hvězdy a nebo je odebírat. Já si myslím, že se můžeme jít podívat dovnitř téhle krabice a říct si o ní něco víc. Hra jako taková je určená pro 2 až 4 hráče na přibližně 60 minut a nejnižší doporučený věk je 10+. Po sejmutí výka na vás jako první vykouknou pravidla. V těm si rovnou něco řekneme, poněvadž jsou napsaná trošku jinak než u běžných her. A respektive tak, že jsou rozdělena na scénáře. Těmito scénáři vás hra bude vlastně učit, bude to takový ten tutoriál. Takže v prvním scénáři si nachystáte všechno podle toho, jak je tady napsáno, a odhrajete vaši první hru během 4,5 minuty nebo 5 minut. To si samozřejmě můžete zvolit. Pro začátek bych možná klidně volil 4,5 minuty, poněvadž ta hra není až tak složitá a ten první scénář je jen takový ukázkový. Dále samozřejmě, pokud přejdete potom ke scénáři číslo 2, číslo 3, 4, jejich tady až 8 tak vždy se vám přidá něco nového, nějaký nový herní prvek, který vám hru no, trošku více zkomplikuje. V tomto případě dostanete koření, takže už nebudete servírovat třeba jenom flákotu z mrkví, ale hodíte tam třeba i trochu soli, pepře anebo nějakého čili. Dále dostanete i talíře, takže budete mít čisté talíře, ale budete jich mít zase jenom omezený počet, takže si musíte zvolit správně, jaké zákazníky obsloužíte přednostně. Samozřejmě scénář číslo 3, 4, 5, máte tady různé výzvy, cíl tohoto scénáře 24 mincí, pokud byste chtěli hrát výzvu, bude to 32 mincí pro dva hráče, pokud budete hrát ve čtyřech, bude to už 64 mincí. K těmto scénářům bych řekl ještě tak to, že jsem se zapotil, nebo jsme se zapotili u 7. a 8. což už byla hodně výzva. Tam už jsme měli docela problém, protože už tam bylo přidáno tolik věcí, že jsme nevěděli, co plnit rychleji a nebo dříve. Co se komponentů týče, tak tady máme tabulku renomé. Budete na ní zaznamenávat vaši pověst a rozdělení pracovních směn. Tuhle tabulku máte obou stranou, takže jakmile budete pracovat na dvě směny, použijete tuhle stranu. Když budete pracovat na čtyři, tak tuhle. Dále tu máme čtyři hráčské desky. Vlastně to budou takové vaše ponky, na kterých vy budete vařit vaše jídla ve čtyřech barvách. Ke každé hráčské desce také patří dvoje hodiny v dané barvě. Tyhle z ty hodiny vám budou sloužit k tomu, abyste vykonávali akce ve hře. Tím pádem, pokud budete chtít jít třeba do skladu vzít si nějaké suroviny na vaření, vezmete jedny svoje hodiny a otočíte je na dané pole. Po 30 vteřinách, co se písek přesype, je budete moci přesunout a využít další akci. A takto budete mít na starost právě dvoje hodiny. Poté, co každý hráč bude mít vlastně svoje, jsou tu ještě bílé, které využijete až ve scénáři číslo 8. A to jsou jakoby brigádníci. Takže každý z hráčů je bude moci využít tak, jak bude potřebovat. Může poslat třeba nakoupit suroviny, nakoupit koření, může nechat třeba něco vařit na plotně. A prostě, jak budou potřebovat, tak je budou využívat. A teď se konečně mrkneme na herní plán, který je modulární, a podle potřeby ho můžete upravovat, respektive budete ho otáčet tak, jak bude potřeba. No a takhle vypadá herní plán připravený pro první scénář. A takhle pro osmý. A co by to bylo za hru, kdyby v ní nebyly karty? Máme tady dva balíčky, balíček A a balíček B. My se podíváme na balíček A, který je plný zákazníků. Ty jsou rozdělení podle barev, Dle obtížnosti máme tady přátelé, běžné zákazníky, náročnější zákazníci, ti jsou modří, a pak tady máme VIP zákazníky, ti jsou fialoví nebo růžovo-fialový. Na každé kartě naleznete určité informace. Tak kromě názvu, co vlastně budete vařit, tady máte, na jaký talíř to musíte naservírovat, jaké suroviny k tomu budete potřebovat, jaké koření, jak dlouho se to musí vařit, No a po případě zda dostanete nějaký věhlas, nějakou pověst a kolik peněz vlastně za daný pokrm získáte. Co se týče potom těch nejnáročnějších VIP zákazníků, tak ke splnění téhle karty budete potřebovat uvařit dvě jídla zároveň, což už vlastně bude dost náročné. Zase na druhou stranu získáte dvě hvězdy pověsti a k tomu pět peněz, takže se vyplatí je dělat. Balíček B pak obsahuje zajímavější karty. Máme tady například dvě karty rezervací, přehledové karty nákupů, přehledové karty talířů a tady už to je opravdu jízda, poněvadž tohle jsou karty událostí, které vám zásadně změní průběh dané partie a tu hru opravdu ozvláštní, takže doporučuju si s nimi potom zahrát. Pokud by vám to bylo málo, můžete přidat i těchto pět karet úkolů, které vám onu variabilitu ještě více rozevřou. Samozřejmě pokud se vám podaří získat nějaký ten věhlas a pověst vám raketově bude růst, může váš závod získat nějaké odměny, které vám fungování právě v té kuchyni usnadní. No a poslední jsou čtyři karty kanceláři, Tyhle ty karty jsou vlastně k tomu, když se vám něco pokazí, tak můžete třeba zavolat zámečníka, opraváře nebo přizvat novou posilu právě v podobě bílých přecípacích hodin. Za každou z těchto karet budete muset ovšem zaplatit, abyste ji mohli uplatnit. Takže máme restauraci, známe své zákazníky a teď co jim budeme servírovat. Máme tady čtyři druhy talířů, z jedné strany jsou vždycky čisté, z druhé špinavé, pak tu máme suroviny, koření, peníze, pak nějaké ty žetony oprav, uzamčení a zákazů. No a co se týče surovin, tak tu je salátek, cheese, respektive sír, těstoviny, nějaký ten chlebík. No a tahle ta ledvinka, tak je ve skutečnosti šťavnatý steak. Co se týče koření, tak je tu klasická sůl, pepř, bylinky, čili, kary. Může to být samozřejmě červené kary, a tady tohle z to může být zase jiná surovina, třeba hořčičné semínko. No, a veškeré vlastně koření tak přijde do tohohle pitlíčku a budete to z něj vždycky lovit. Když použijete vlastně hodiny na koření, no tak budete muset z toho pitlíčku najít to správné. Veškeré komponenty už známe a se scénářovým systémem už jsme také obeznámení. No, před námi je nachystaný scénář číslo 2 pro dva hráče, jelikož jsem tady sám. Tak hold, prostě cílem je udělat pět týdnů. Nestihnu to, vím to, máme to vyzkoušený, ale ukážu vám aspoň, jak ta hra funguje. Takže pojďme na to. Ještě předtím, než začneme, bych chtěl vysvětlit, co dělají jednotlivá akční pole. Máme tady vítání nových hostů, přijímání objednávek, dva sklady, plotny, no a do tohohle skleníku si budeme chodit pro koření. Dále tu jsou čisté talíře, umývat je zatím v tomhle scénáři nemusíme, což je výhoda. No, a časomíru jsem nechal nastavenou na 4 minuty. Takže 3, dva, jedna, teď. Tak vezmeme si objednávku, třeba tuhle. Tak, co tady máme? Jdeme do skladu, vezmeme si talíř. Potřebujeme dvě mrkve. Tak, dvě těstoviny. Do toho budeme potřebovat nějaké to koření, tady už se nám za chvilku přesypou hodiny. Šup, šup. Tak, vezmeme si koření, potřebujeme sůl, bylinky a hořčičné semínko, takže sůl, hořčičné semínko a bylinky, paráda, tak to si dáme na talíř, mezi tím si můžeme jít uvařit jedenkrát, tak, výborně, Super, a jdeme si pro další objednávku. Tak, budeme potřebovat dvě masa, jednu mrkev. Honem, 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 honem. Tak, dvě masa, jednu mrkev. Potom budeme potřebovat čtvrtý talíř. Takže dvě masa, mrkev. Tak, tady přivítáme nové zákazníky vždycky dva. Tak vidíme, že tohle potřebujeme ohřát dvakrát, takže onem, onem. Tak ohřejeme to jednou. Tady už se nám to dosypává, takže ohřejeme si to rovnou dvakrát. Tak, pic. Tak, dvě jídla máme hotový, máme ještě dvě minutky, takže bych teoreticky mohl stihnout ještě alespoň jedno. Tak a vezmeme si tohle za víc peněz. Musíme ho ohřát taky dvakrát, potřebujeme na to dvě mrkve a jeden salát, budeme dělat ratatuj. Takže takhle, jednou salát, dvakrát mrkev a potřebujeme kulatý talíř. Tak a ještě potřebujeme jednu sůl, takže ještě budeme muset jít do skleníku. Tak vezmeme si jednu sůl, kde pak máme sůl? Tak tady máme sůl. Haha, tady máme dotočeno, teď. Tak hořeme jednou. Honem, honem, honem. Abych se přiznal, když už budete hrát ve dvou, třech, čtyřech hráčích, tak to už je fakt hukot a domlouváte se mezi sebou, kdo co bude dělat. Takže to už je opravdu bláznivá kuchyně. Takže dvě jídla máme hotový, máme 37 vteřin, takže si vezmeme ještě poslední jídlo. Víc jich už bohužel nestihneme. Tak no, ani tohle. Vy... Hmm, tohle taky asi nestihneme už. Tak, onem, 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 Tak, vezmeme si kulatý talíř. Ha, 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 Vezmeme si tam steak, těstoviny a sír. No, už pouhých 9 vteřin, 5 vteřin. Ještě to stihnu jednou ohřát. Ha, ha, ha. Tak, a máme konec. Takže, stihli jsme za tu dobu udělat tři jídla. Pokud bychom hráli další scénáře, tak si spočítáme, kolik máme peněz. Máme jich tady celkem 8. Ty si pak dáme na tohle pole. No a tímto je scénář ukončený. Bláznivá kuchyně vám na stůl přinese zážitek jako z opravdové restaurace. Já osobně téhle hře nemám absolutně co vytknout, protože všechno funguje tak, jak má a ta hra je naprosto dokonalá, alespoň z mého pohledu. Vemte si, že to téma, krásně funguje s těmi herními mechanismy. Do toho máte pěkně udělané komponenty, no a pravidla v podobě scénářů, kdy vás vlastně hra od samého začátku učí a připravuje vás na těžší a těžší výzvy, to je naprosto dokonalý. Samozřejmě pokud máte něco, co se vám na hře nelíbí, nebo co byste vypíchli, či něco, co nefunguje, určitě nám to napište všem do komentáře, ať taky víme, protože já osobně, ať jsem hledal, tak jsem nenašel jedinou chybu na téhle hře je naprosto perfektní. A vřele ji doporučuji. Takže každopádně vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tohle video líbilo. No a třeba se někdy sejdeme v nějaké restauraci. Mějte se hezky. Ahoj.